V krajské lize dorostenců v ledním hokeji se v Kralupech střetli domácí hráči v bílých a hráči Berouna v modrých dresech. Domácí byli před utkáním na předposledním a hosté na druhém místě tabulky. Průběh utkání to potvrdil. Před koncem první třetiny vedli berounští hráči 5-0. Další jejich branky dali Cukr s 20 a Hampl s 11. Po skončení třetiny vedl Beroun 7-0. V následující třetině hosté dobře kombinovali a stříleli. Kralupy chybovali v nepřesné rozehrávce a ve střelbě. Berouničtí hráli více do těla. Někdy za to přišel dvouminutový trest, ale Kralupští to nedokázali využít. Osmý gól Berouna dal Cukr s 20, asistoval Šámal. Kralupy snížili na 1-8 Kleinem s 15 za asistence Zelenky s 8. Potom následovala šňůra gólu Berouna na 1-9 a 1-10 dal Fiastik se 77. Hampl se 71 upravil na 1-11, Šámal s 8 dal 12. gól. Druhou branku Kralup dal Zelenka a bylo to 2-12. Skóre třetiny uzavřel Beroun Čelikovským, který upravil na 2-13. Sympatické bylo, že domácí bojovali obětavě a statečně až do konce zápasu. Vzhledem k postavení obou týmů v tabulce na lepší výsledek po předvedené hře neměli. Závěrečná skóre znělo 15-4 ve prospěch Berouna. Jejich vítězství bylo zasloužené.